Ahoj, ahoj, překvapivě, alespoň pro mě překvapivě, vás už po třetí vítám u kariéry v Asphalt Xtreme. Musím říct, že jste mě upřímně překvapili tím, jak dobře přijímáte asfalt, ale upřímně řečeno zas až tak velké překvapení to není. Protože ta hra je dobrá, ta hra je hodně dobrá. Není to sice Flatout, na druhou stranu v mnoha ohledech se mu to vyrovná. Mezitím jsem si vylepšil svůj Chevrolet Silverado. Nebo co to je? A musím uznat, že teďka jsem s nima schopný závodit, zatímco předtím to nešlo. Podívejte se ale, jak dlouho zůstávám infikovaný. To je něco. Pěkný vrek. Jen ten první bude mít takovou asi problém, že mu dojde infekce. Mně by měla dojít až po něm. Teda asi fakt, protože dojde ta infekce. Tak. Dobrý, už jsme to oddálili. Dobrý, bonus time. Spíš Markus time, ale i bonus time se hodí. Treko. Jsem infikovaný na 10 sekund. Na víc než 10 sekund. Ale tady už je cíl. Je to takové easy. Hezký. Bylo easy najednou. Nevím, jak jsem tam předtím nemohl zvládnout. Tak, co máme za karty? O, další Chevrolet. Tentokrát už C-čkový je Predator a Land Rover. Potřebujeme vyměnit olej. To chvilku potrvá. Ale mezi tím můžeme závodit s ničím jiným a podívat se na naše auta. Ten je ready na vylepšení? Tak ho vylepšíme. To naštěstí trvá chvilinku, takže tady jsme v pohodě časově. Tam 4 minuty výměna oleje. Nevím, co mu trvá tak dlouho na výměně oleje, ale OK. Nejsem tady o to, abych soudil. Jsem tady o to, abych jezdil. Rally car. Vezmeme náš fokus. Na něj potřebujeme nějaké kartičky. Tak použijeme Double Nitro Refill, který se obnoví za 10 minut nebo působí 10 minut. To jsem z toho nepochopil. Ale to nevadí. Nejsem tady o to, abych to chápal. Jsem tady o to, abych vyhrával. Reversus! Aha! Taky proti relikáře. To bylo pěkný. Jo, relikáru mám rád. Pozor, tady něco vyjede ze zatáčky, že ano? Ale žádná zatáčka není, tak těžko z toho může něco vyjet. No tak nevím, jestli překonám ten čas, který bych měl. Určitě vyhraju, no, vidím. Ale jestli překonám ten čas kvůli té srážce, která mě ale překvapivě ani nějaké přítany. Teď mi ublížila tohle, ale to nevadí, ještě se to trochu doladí, ale když to je jenom kousek,
na to první místo. Naštěstí není nějak extra dobrý jezdec, můj soupeř. Jak by neskončil jeho úder. Skvělý. Ale já bych měl zhodnotit, koho považuji za ne zrovna dobrého jezdce. Bohužel to sám sebe. A asi by to bylo docela přesné. Dívejte se na to. Druhý. A to je kvůli těm brekům, co jsem si vždy způsobil sám. Ne, já to musím prostě... musím hrát znova. Ano. A pak si vyměníme olej i tady. Pak uděláme hromadnou výměnu oleje a necháme budeme jezdit se Silverádem nebo s tím druhým, s tím Predátorem. Tak jo. A teď bez jakýchkoliv problémů se vyvrekuju zase. Úžasný. Naštěstí tady se to dá krátit pěkně. To je jako zlomky, to se taky dají krásně krátit. Když teda víte jak na to. Pěkně pořádně to namasterovaný páro rozpál. To bylo těsný. To bylo hodně těsný. Ultra Super Nitro skrz to nejhorší pasát. Jo, myslím, že jsem přesně pochopil, o čem je tady tohle to závodění. Tak, tady už máme finish Quantum. Diamantový standard. Čas mám, rally auto mám taky, takže myslím, že další Iron Fox je náš. Tak co tu máme dál? Rage, Land Rover a C-Classic Tool, tady se taky vyměníme olej. Kdybychom kouknuli video, tak to máme kratší, ale na co mi to je? Jo, to už máme. Tak co tu máme dál? Oh, taky s relikárem. Musíme počkat. Nebo, no teď to hodnotit nebudu. Nebo se podíváme, jestli se nám neodemklo nějaké auto. Jo, kometa. Postavíme si kometu. Můžeme jezdit teďka s C-čkem, to je to Rage, aha. Jo, to rovnou můžu upgradenout. Ale trvá to 2 minuty. Což je dost jako jo, to musím uznat, že to je docela dlouho. Jej, nové auto a tady máme pro Super Duty Forda. Harrison Ford. Upgrading. To už máme, ne, ještě minutku. U Colorada už máme vyměněný olej, ano. U Silverada. Ještě dost dobrý. Potřebujeme víc blueprints, ale do shopu kvůli tomu chodit nebudu. Peněz máme dost a i když podívejte se, můžete si je dokonce koupit. I když nevím, čemu by vám to bylo. Aha, když není dost oleje, tak to takhle omezuje. Minus 50 km, minus akcelerace, minus ovládání, minus nitro. To je dost hnusný. Proto se musí hlídat hladina oleje, i když to se dělá úplně z jiného důvodu. Mastery bugy. Tyjo. Bugina. Tak máme dost oleje. Takže můžeme pokračovat dál. Naší relika. Já jsem ani to chtěl zrýmovat a povedlo se mi to.
Coachella Valley Desert Dash. No, dokud to není Geometry Dash, tak je to v pohodě. Jo, to je tahle sto. To je tahle sto trať. Mám dát s tímhle tím autem nonda. Vážně. Zavnili jste se nebo? Nebo jo? No i nic, on to bude. To opravdu bude, protože... To je přece jenom další relikár taky je. Skvělý. Úžasný. Teď se mi to úplně skvěle. To vzal tady bokem, ale nemůžu. Teď nemám auto. Let's spin, ale to není k ničemu. Já nevím, jestli to zvládnu vůbec. Ale jo, ještě mám před sebou nějakou část, takže... Můžu to zkusit. No, nemůže se říct, že jsem break nedal. Která jsem dal sám na sebe. To bylo pěkný. Krát bez reči, no. Skvělý. Tak si dáme znova. Ale už tomu nepotřebuju relikár. Next. Pojedeme to se Silverádem, to už je na 400 totiž. Ale je to má dost, takže můžeme jet. No to je správný soundtrack to. Hlavně nás teď ani nic nezkoumá. Tak. Full nitro, no tak to je pryč, mám to sad, jo? Ale tady je ještě jedno. Tak. Ano, přesně to, co jsem u tebe chtěl. Jo, takhle se bude opravdu místo. Tak. Pěkný. Pojď. Chevrolet Simu. A je to souboj dvou monster, praktu, přičemž ten můj je větně rychlejší. Než se nezabrání v průjezdu. Ale jasně se ho povedlo taky vraknout pěkně. Tak tady to. Vládání je. Úžasný. Ale... Je to tam. Ještě, že vám to umožní i takhle, že to třeba uděláte na dvakrát. Tak co jsme dostali za karty? Predátora Polaris a Classic D-Tool. A tady musíme vyměnit olej už. Doufám, že teďka nemusím jet. Nebo nemusím, že tady tohle to není na... Jo, to je na Buginu. Čekat, tak se mrkneme naše auta. Jo, buky na vylepšení, 10 sekund, jo, to beru. Mezitím se nám tady určitě už postavila naše kometa. No, už máme,
Už nám bude chybět jenom ten Defender, Unimog, Polaris a Jeep. Vylepšení Buginy se mi rozhodně líbí, protože to je vždycky dobrá zpráva, když máte něco vylepšeného. Barrel roll a to je první. Měl by problém. Oboj. Jste si mysleli, že tam je něco problém. Protože pokud tady nebude nic, přes co se dá dělat barrel roll, tak to lehce problém bude. Uvidíme. Zatím jsem tu žádný skokánek neviděl. Ale třeba se jenom dovědívám, nebo mám ključ. Tady je. Se moc nevyplatí proti ostatní. Ale vyplatí se nejet po tom ledu. Samozřejmě nejde. Tak tohle to je ultimátně úžasné. A teď hezky dolů. Plnou rychlostí. Tamhle je cíl. Já tohle z toho nedojedu první. Ale moc nechuděl, těsně. Já ještě s tou Buginou neumím pořádně. S ní jedu poprvé vlastně. Stanu na sedmé místo a zatím nejvíc, kam jsem se dostal v tomhletom opakovaném závodě. Tak jo. Beru a jedu dál. Let vítá. Všechno lítá, co může, jenom já ne. Já letím až teď. No tak to bylo pěkný, ten knockdown se vážně povedl. Uvidíme, jak se jim povede teďka. Sice si skočili. Ale jestli si jenom nepovyskočil náhodou. Jej. Rychle dolů. A přede mnou sice malej náskok. Ale to se všechno dá zrušit. No? Druhý co? Já měl drtivý finish. Finish Quantum? Ne, já se o to nehnu, dokud nezačnu vyhrávat. To bude sice problém, ale... Jednou se mi to určitě povede. Já když jsem ukázal ten drtivý finish. Když jsem si sám dostal do problémy. Tak
Tak jo. Vypadá to, že jako jedu vepředu, ale to první místo mi prostě není souzeno. Zatím. To všechno může, ale právě po mně se to opravdu už změní. Tady to vezmu s touhletou stranou. To můžu deformovat. Barrel roll, jasný. Jedna. Dva. Dva. Oni si sice poskočí, ale já to vezmu stabilní cestou. A teď do lodě, jej. Sakra. Tak teď už to nestihnu. Ledaže. Kde mi pomohli? Akorát v tom nemůžu tak nějak dostat. A cílu je hodně blízko. To se druhý. Je souzeno tady dojíždět pořád druhý. Ale já to prostě nevzdám. Nikdy jsem nic nevzdal, tak to ani teďka nevzdám a prostě to dojedu první. I za cenou toho, že udělám barrel roll. Což by měl být, že ho neudělám, ale... Hej, na to se můžeme zaměřit příště. Teďka... Prostě udělám i za cenou toho, že ten barrel roll udělám. Chtěl jsem říct, pěkně si vezmu ten boost, ale ne to. Musíme jet tudy, musíme jet těsně za ním, kromě toho barelu. Jsem měl trefit ten boost, ale by mi stejně k ničemu nebyl. Ale neměli by ho i ostatní, se bral. Proč tam dělám ten spin? Proč se tam snažím spinovat jak fidget spinner? Může mi to někdo vysvětlit? Já měl pocit, že chci skočit do té lodě a ne, že tam nechci se chci točit jako káča nebo právě fidget spinner. Celá principa, to je mě dřív nenapadlo srovnávat káču a fidget spinner. A to je hodně podobné. Myslím, že je to proč. No hurra! Ježiši! Ty mě slyšíš, ty mě slyšíš, ty mě posloucháš. Konečně se mi to povedla. Doufám, že to stalo, no. Classic tool. A to je mě taky olej. Výborně. Ale vyměňovat olej je pořád dobrý. My můžeme vylepšit Silverado. Už na pětku. Hou. To je solidní. Co vidíme, co tady máme dál? O, bronze box s pickupem. Pickup máme připravený. Tak pojďme na to. Start race. No, pojedeme v Egyptě. Infekce. To je rady s pick-upem. To získám na tom celkem slušný množství času. Tak teďka toho přede mnou.
Další zásah, dobře já. Zajet to celý infikovaný by bylo cool, ale víte co, já nikdy nejsem cool. A tak jako cool v plotě, ale nikdy nedělám ty věci. Já dělám vždycky cool, protože uděláš potom, co přestanou být cool. Jak to děláš druhý? Tady jsem zoufalec, co je první. A já jsem zoufalec, taky zoufalec, čistě teoreticky. To převedeme, že on je, tak já jsem asi taky jej. Jsem měl trefit. Ale, ty, já to celý projedu utipovaný. Hustý. Celý jsem to preidentifikovaný. Most best achievement. To taky hodí. Co pak tu máme? Predátora. Unimog. Tu můžeme udělat konečně Unimog, že jo? Ještě vidím auta. Ready. Build. Have a truck. To je truck? Já ho rovnou můžu i vylepšit, že jo? To jistě. Upgrade. Házíme ho tam. Zpátky. Upgrade můžeme hodit ještě tady na Predátora. Co taky hodí. Ty peníze jsou dobře využitý. Když už jich mám tolik. No kolik jsme toho dneska dali? Docela dost, takže si dáme asi poslední. S Buginou, tak počkat, to si musím, to musíme počkat, než se vylepší. Jo, už je. Dobře. To bude dneska poslední závod a víc si dáme, když tak potom zase příště. Tím problémem, no. Nevidím, když mám teďka ještě o úroveň víc, než by musela být. A už si trochu umím zacházet. Na Francii, francouzský auty. Který jinak jako mám, je to jedna z mých oblíbených tratí, to už jsem říkal. Ale na Buginu si jsem úplně na tom to nevěřil. Jej, tady by se dal dělat dobře X-Games zimní. Urampa je tady pěkná. No. Nic moc, track mi to tady neprojel, takže to musím vzít bokem. The Elimination. Ježiši, Elimination. To mohli říct dřív. Ale stejně, řekl, že jsem první a to mě to nemusí ani zajímat, že to je Elimination. Bylo moc pěkný. Fidget spinner triky tady dělám. Ale krát se svým autem. You win. O, triplet spiny jsem neudělal. No, tak ty udělám když tak za kamerou. Proto není takový problém. Můžu udělat třeba s relikárou. No nic, dámy a pánové, dneska jsme to zvládli opravdu hodně. Doufám, že se vám další, třetí video líbilo, no a budu se na vás těšit u dalšího, protože evidentně Asphalt Extreme jede. Zatím se mějte a ahoj.